Univerzita třetího věku zahájila další ročník slavnostní imatrikulací. Účastníci Dne otevřených dveří Třineckých železáren během 3 hodin našlapali tisíce kroků, zdolali stovky schodů. Cyklus přednášek Budoucnosti City zahájil třetí ročník oblíbené akce Těšínského Slezska. Dobrý den, vítejte u dalšího Třineckého magazínu. V úterý 16. dubna odpoledne začaly seniorům školní povinnosti. Třinecká univerzita třetího věku přivítala do svých řad přes 150 studentů, kteří získají spoustu nových vědomostí a poznatků v nejrůznějších oblastech. Na univerzitě třetího věku si studenti porovnávají své vědomosti a znalosti s nejnovějšími poznatky, které mají význam pro aktivní život ve společnosti. Dnešní den je pro naše město velmi významný. Za prvé začíná imatrikulace 11. běhu univerzity třetího věku, což se nechce vůbec věřit, že je to možné, protože každý běh trvá 2 roky, tak už je to více než 20 let. A můžu říct už teď, 5 rektorů se vystřídalo a univerzita třetího věku jede dál. Takže to nadšení je nejenom ze strany tady našich studentů, ale samozřejmě je tady i ze strany rektorů, kteří přicházejí i ti noví, pořád ta chuť Třinci univerzitu třetího věku podporovat. Ostravská univerzita už pořádá mnoho let tady univerzitu třetího věku společně s městem Třinec a pokaždé máme v podstatě narváno, takže opravdu zájem je extrémně vysoký a lidé, ač často ta výuka probíhá v průběhu vegetačního období, když to tak řeknu, takže by měli být na zahrádkách a tak, tak se přesto odhodlají přijít sem a vyslechnout si přednášky. Zájem seniorů o další vzdělání je každoročně velký. Studenti budou po dobu 2 let sbírat vědomosti během 4 semestrů. V současné době bez vzdělávání vlastně se neobejdeme v jakém v fázi svého života. Ten svět se strašně rychle vyvíjí, strašně rychle roste množství informací a zorientovat se v informacích není zcela jednoduché, zvlášť pro seniory. A myslím si, že tady toto má extrémně vysoký význam, zejména v budování takové té odolné společnosti, která není náchylná k dezinformacím, která není náchylná k fake news a podobně. Témata přednášek se obměňují a reagují na aktuální dění ve světě a společnosti. V současné době co hlavní téma? Umělá inteligence, boj s dezinformacema. Samozřejmě vždycky je to o geograficko-politické situaci. No a nikdy nám nezapomene ani lékařská fakulta připravit dobrý program, který reaguje vždycky na zdravý životní styl a podobně. A jestli jsem říkala významný den, ještě začíná finále po vítězství se Spartou Třinec Pardubice, tak na závěr mého vystoupení budu určitě apelovat na to, aby všichni, co tady dneska jsou, aby drželi palce a my to finále, ten první zápas dali. Oceláři, já myslím, že to k tomu našemu městu patří. Prostě hokej, studium, železárny, zeleň, nejkrásnější žena na světě je taky z Třince. Pane proděkane, víte o tom? Prostě takový je Třinec. Dá se říct, že jeden semestr se zabýváme například problematikou regionu, jiný semestr problematikou kritického myšlení, ale není to úplně cílené. Často je to spíš tak, jak se skombinují ti vyučující akademici, kteří mají nějaká zajímavá nová témata třeba. Studenti měli v den imatrikulace také první přednášku na téma, jak umělá inteligence mění svět. Dnes to bude extrémně aktuální přednáška, protože se bude týkat umělé inteligence kolem nás, to, jak se momentálně vyvíjí svět z pohledu toho, jak se vyvíjejí technologie umělé inteligence a dokonce chci uvést i příklady, jak mohou seniori sami s umělou inteligencí zkusit pracovat. Přihlásila jste se poprvé na univerzitu třetího věku? Ano, poprvé. Od kamarádky takový úsudek, že je to bezvadné, že tady je spoustu takových zajímavých témat, které by mohly zajímat nás seniory, takže proto. A trošku se vyvětrat i z domu, přijít mezi lidi, někoho moudrého poslouchat, co teda nám má říct. Co bude největším přínosem? No, takže třeba budu přemýšlet na určitými tématy, třeba něco si budu vyhledávat na internetu, nějak to kontrolovat, anebo vůbec být tady ve společenství všech takových milých lidí. Začalo to první rok, tak jsem byla, pak ne a teď zase znova. To vás k tomu přivedlo, že jste se znovu přihlásila? No teď už jsem sama, takže chci dále se věnovat prostě
věcem, o kterých ještě málo vím. Bylo to něco o Třinci, takové povídání, a velice se mi to líbilo teda. Šla jsem do důchodu, tak jsem využila prostě ten čas. Za léta svého fungování si Univerzita třetího věku v Třinci vybudovala mezi seniory dobré jméno. Svědčí o tom například i zaplněný sál. V letošním roce slaví Třinecké železárny 185 let od svého založení. U příležitosti tohoto půlkulatého jubilea připravila továrna pro širokou veřejnost Den otevřených dveří. Zúčastnit se ho mohlo symbolicky 185 návštěvníků. Sraz všech účastníků Dne otevřených dveří byl v muzeu Třineckých železáren a města Třince. Někteří z lidí možná očekávali historický úvod, ale zde pouze každý dostal malou svačinku a pozornost od pořadatelů jako památku na tento den. Můžete v autobuse si to sundat a tu máte dárek od nás. Děkuji. A už chybělo jen společné přivítání a ukázání průvodců, kteří se o všechny po celé dopoledne starali. Potom uvidíte válcovnu drátu, protože to je nejprodávanější náš výrobek a každý rok toho vyrobíme zhruba 900 000 tun a každý den toho vyrobíme tolik, že kdybyste to rozmotali, tak to dosáhne až do Argentiny. Takže obrovské množství. Poté všichni povinně nafasovali ochranné pomůcky, tedy přilbu, blůzu s nápisem návštěvník a brýle. Zájem byl obrovský, my jsme to spustili nejdřív první 3 dny jenom pro naše zaměstnance, aby jejich rodinní příslušníci se mohli podívat. A potom jsme to pustili do širokého světa přes sociální sítě a všemi možnými kanály. Zájem byl tak velký, že během 5 dnů bylo vybukováno. 185 zájemců o prohlídku v Třineckých železárnách bylo rozděleno do 2 dní. 2 autobusy jezdily zrcadlově připravenou prohlídkovou cestu. Trasa je poměrně zajímavá, jelikož výroba železa surového a oceli probíhá v Třinci už 185 let, tak musí samozřejmě vidět prvovýrobu, čili Vysokou pec. První zastávka bude na Vysoké peci, tam doufáme, že trefíme odpich, protože to je prakticky nejzajímavější z té celé výroby. Ale potom samozřejmě je bereme dál. Třinecké železárny válcují dlouhé válcované výrobky, z nich nejprodávanější je drát, takže uvidí výrobu drátu. A potom chceme ukázat ještě úplně naše nejnovější technologie, takže poslední zastávka našich návštěvníků je na zušlechťovací a loupací lince, kde uvidí úplně nové technologie úpravy lesklých tyčí. Musí dosahovat nejlepší parametrů tak, aby na konci tady v podstatě byla nulová vymětovost. O prohlídku Třineckých železáren měli zájem nejen lidé z našeho regionu, ale dorazili také návštěvníci z Ostravy, z Brna a nebo Polska. Zajímalo mě, jak se vyrábí vlastně ocel, a co se z ní dělá a celkově prostě, jak se žije tady lidem v Třinci. A odkud jste teda? Jsem z Brna. Jak jste se dozvěděl o téhle možnosti? Já tady mám kolegy, kteří mě na to upozornili a tak mě to zajímalo, takže jsem sem dojel ještě s jedním kolegou z Brna taky. Co na to zatím říkáte? Viděli jste už část provozu? Mně se to jako líbí, je to zajímavý. Já jsem nadšenec jako do technologií, vědy a tak, takže vidět, jak se věci vyrábí, z čeho vlastně jako běžné věci, normální spotřeby jsou vyrobený a jakým procesem vlastně se ke mně dostanou, mě to zajímá. Mezi návštěvníky byli také lidé, kteří v Třineckých železárnách sami pracují, ale nemají možnost dostat se na jiné provozy. Protože jsem chtěl objevit to kouzlo, jak bylo napsané vlastně na tom propagačním lístku nebo vlastně na Facebooku, jak jsem se o tom dozvěděl. A hlavně, když tady chodím jako i do práce, tak nemám možnost jakoby navštívit jiný obory. Protože pracuji na válcovnice, tu možnost vidět právě válcovnu jde. Takže tohle bylo pro mě jakoby jedinečná možnost vidět i jiný provozy, jakoby krom vlastně té válcovnice. Tak co říkáte na ten jiný provoz? Je to zajímavější tam daleko, protože oni vlastně válcují daleko menší průměry, takže je to tam je trošku jakoby radši. Hlavně chci říct, oni to mají modernizované, mají to krásné nové, my jsme jako Cčko to máme ještě takový zastaralý, ale už čekáme na tu rekonstrukci, co jakoby je v plánu, takže se teď těšíme, že to bude mít taky takový pěkný, jak to mají oni. 3hodinová prohlídka Třineckých železáren byla plná nejen informací, ale také fyzicky náročná. Na každé části prohlídky se navíc návštěvníkům věnovali i zaměstnanci jednotlivých provozů. A zájemci se mohli i v průběhu exkurze průvodců doptávat. Den otevřených dveří Třineckých železáren byl ojedinělým projektem. Podobný by měl být zase za 5 let, až bude továrna slavit 190 let své existence. V pátek 12. dubna odstartoval program plný přednášek, které jsou součástí Majálesu Těšínského Slezska. Vzdělávací maraton, jehož partnerem je statutární město Třinec,
Třinecké železárny a Moravia Steel pokračoval v pondělí 15. dubna. Budoucnost City. Tak se jmenuje doprovodná akce k blížícímu se Majálesu, která se konala v kulturním domě Trysia a kyně Kosmos. Majáles je takový pilotní projekt, kterým jsme začali před pár lety. Doufám, že se udrží a že bude růst a že se k němu přidají další a že budeme takovým zrcadlem společnosti, jako i těm mladým samozřejmě. Dva dny plné přednášek v několika sálech. To vše měl na starost studentský tým, který musel čelit i několika překážkám a výzvám. Jsou to vlastně studenti ze všech středních škol a na to, že studují různé obory, tak mi přijde, že dohromady fungují fakt dobře. Tím, že ta akce už je tak nějak zažitá, není to první, druhý ročník, tak si myslím, že mají možnost být jako kreativní a najít v tom něco nového, takže si myslím, že jako více fungují, takže se tu akci snaží nějak zvětšit. Měla jsem na starost vlastně přednášky, co jsou dnes a které byly v pátek. Měla jsem na starost několik osobností, zrovna dneska mám dvě. Je to stres a jde o to, že někteří právě vám třeba řeknou, že ano, chtějí to dělat a potom ze stresu, protože ví, že tam třeba bude 1000 lidí, vám najednou řeknou ten den, ne, já tam nepůjdu, ale každým rokem se s tím popíráme a pokaže to vyjde, takže v klidu. Desítky studentů z Třince a okolí si mohli vybrat široké nabídky témat, o kterých se chtěli dozvědět více. V pátek tady měli vždycky na výběr z dvou přednášek nebo mohli jít do kina, kde se promítali studentské filmy a dneska jsou vlastně tři přednášky v třech různých sálech a vždycky si můžou vybrat, co zrovna je baví. Já jsem měl přednášku na téma stres digitální doby, což se zaměřovalo na to, jak digitální technologie ovlivňují naše přemýšlení o sobě samých, jak ale i ovlivňují přemýšlení v rámci digitálních technologií, ale i zároveň našich názorů nebo rozhodování. A co by si měli odníst je v tom, že si uvědomit, že technologie jsou geniální vynález, ale že i zásadním způsobem ovlivňují naši spokojenost, vztahy, ale i paměť a třeba i kvalitu života. Bylo dost otázek a když jsem zkoušel i během přednášky několik experimentů, tak se zapojovali, kooperovali a bavili se se mnou, takže já jsem velmi vděčný za to, že organizátoři dokázali dostat tak zajímavé, ale i zároveň inspirující společnost do tohohle sálu. Super, a teď si ho prohoďte se svojí sousedkou nebo sousedem. Soused nebo sousedku, teď poprosím, jenom se tak listujte, jo? Zaměřila jsem se na to, že vlastně je úplně v pořádku, pokud mám víc zálib a zájmu. A neumím si zatím vybrat to svoje směřování, protože ten současný trend i ten současný trh práce ukazuje, že to není o tom věnovat se jedné odborné věci celý život, ale že je potřeba být flexibilní a zároveň propojovat ty svoje záliby. Já jsem nadšená i z těch otázek, které potom na závěr té prezentace probíhaly. Je vidět, že ti mladí lidé hledají ty svoje cesty, zajímají se o sebe a pro mě je to i taky vzkaz pro tu naši jako generaci. Buďme otevření těm mladým a těšme se na to, co přinesou do těch našich životů. Chtěl bych trošku představit studentům profesi logistika pro humanitární organizaci. Logistik má na starosti širokou škálu aktivit od komunikace, technologie, přes právě zásobování, správa skladů, bezpečnost, a je to strašně zajímavá profese. Je to podle mě o tom těm studentům jakoby ukázat různé možnosti, otevřít cestu a ať potom, když se budou rozhodovat co a jak, tak ať mají co nejvíc informací. Cestujte, objevujte, zkoušejte, učte se a ono se říká, kdo nic nedělá, nic neskazí, ano, zkazit něco někdy úplně nevadí. Mně se asi nejvíc líbila ta, co byla v pátek, kdy byli vlastně absolventi z gymnázia, kteří nám přišli povídat o tom, jak se jim teďka daří na vysokých školách. To bylo hodně zajímavé a vlastně mi to i inspirovalo k tomu, třeba jaká škola by mě mohla jako v budoucnu bavit. Třetí ročník oblíbené a již tradiční akce se uskuteční na náměstí Svobody. Studenti se nyní věnují posledním detailům, aby vše proběhlo na výbornou. Stejně jako v předchozích letech, i tentokrát vás budeme postupně informovat o programu, který organizátoři připravili na Hutnický den. Jako první vám prozradíme, na jaká hudební vystoupení se můžete těšit. Hutnický den býval na začátku 5. měsíce. Tentokrát bude až v jeho polovině, tedy v sobotu 18. května. Hutnický den jsme posouvali proto, abychom dokázali tady přilákat kvalitní kapely, které obvykle na začátku května vystupují na různých majálesech ve velkých městech, ale my jsme chtěli, aby tady byli, tak proto jsme posouvali termín. Hutnický den zachoval pro letošní rok vstupné 100 korun na celý program.
100 korun je i pro šlágr scénu, která proběhne ale mimo tento areál, bude v Trisí. A zaměstnanci Třineckých železáren a firm ve skupině mají vstupné zdarma. Kapely budou hrát tradičně na dvou stagech, ve Werk aréně a pak také venku na Radegast scéně. Ve 14 hodin ve Werk aréně odstartuje program kapela Desmod, potom po nich budou následovat další kapely Rybičky 48, Olympik a samozřejmě náš, tedy Třinecký Tomáš Klus. Tady na Radegast scéně venku bude kapela Vohnout, Katka Knechtová nebo třeba Petr Kolář. O bohatý odpolední a večerní program se nepostarají pouze známí interpreti, ale organizátoři chtějí zaujmout všechny generace. Ve venkovním areálu samozřejmě návštěvníky čeká nepřeberné množství atrakcí, dobrého jídla, můžou se těšit na řemeslnou uličku, ale taky na atrakce z Oktoberfestu, ale neprozradím víc. Další podrobnosti připravovaného programu Hutnického dne vám prozradíme zase v příštím vydání Třineckého magazínu. Muzeum Třineckých železáren a města Třince slaví 55 let a huť 185 let. U příležitosti dvou půlkulatých jubilejí vznikla výstava Poklady a zajímavosti z depozitáře. Zaměřena bude na život našich předků a jak už z názvu vyplývá, na zajímavosti z Třineckých železáren. Pro děti i dospělé je připravena spousta doprovodných aktivit. Expozice bude v muzeu od 26. dubna do 15. listopadu. Třinecké aktuality dospěly ke svému konci. Děkujeme, že jste se dívali a na viděnou zase příště.